Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že tady na mém e-shopu je Black Friday sleva, kde všechny produkty jsou zlevněny minimálně o 10%. Ale pozor, produktu je omezený množství, tak si to stihni koupit co nejdřív, protože je možný, že třeba už ten produkt ani nebude dostupný. Sleva trvá do 30.11., takže si to určitě nenech ujít. A samozřejmě dole v popisku videa máš odkaz na tenhle ten e-shop. No nicméně, teď už si užij videjko. Čus, jsem Šuprýnka a dneska tady mám další kraftící videjko s Martinem. Ahoj. Dneska se společně podíváme na jednaký zajímavý, takovou zajímavou mapu, která se jmenuje milionový auto versus jednodolarový auto, kde dneska budeme porovnávat jakoby všechny možný auta a zároveň všechny budeme kraftit. Je to v podstatě něco podobného, jako jsme tehdy dětko nedávno dělali milionový TNTčko versus jednodolarový TNTčko, takže budeme dneska hodně kraftit, bude to i na dva díly, protože zase to bude určitě strašně dlouhý, takže nechceme to nějak prostě tady protahovat, aby bylo prostě jedno video třeba 50-minutový, to fakt jako ne. Takže asi tak, kouknu se dneska na to, doufám, že vám bude videjko líbit, nezapomeňte udělat like a jo, když tady bude třeba, dejme tomu 1000 lajků, jako vždycky dej u videí s Martinem, prostě Martin, naše celebrita. Prostě tak. To je ten youtuber. Oblka. Vlastně streamer, ano. No, nicméně, když tady bude 1000 lajků, bude to paráda, nicméně, jdem se o to, dáme start map a jo. Was the million dollar boat wasn't good enough? Are you sure you can handle a new challenge? Let's make a million dollar car instead. Oh. I will be nice and let you start with the $1 car. It is completely useless. Just hop on and enjoy. Okay. Co to bylo? Jakoby takhle, tato mapa je jako fuzovka. Martin. Jako! Tahle ta mapa je přímým pokračováním mapy milionov... Počkej, já nemůžu ani jezdit, hej, počkej, to je na druhou... Ne, já nemůžu, jo, aha, můžu vedle sebe. Je to pokračování prej mapy milionová loď versus jednodolarová loď, co jsme ještě netočili. To budem točit někdy příště v budoucnu, ale takže můžete se určitě na to těšit, ale... Ježíš Maria, tohoto je fakt divný, máme fakt skateboardy, kámo. Počkej, co je ta sakra tady? Co tam máš? Ukaž to, počkej, tady... vypadá to celkově jako hrozně úplně jinak, no, co to je? O! Oh. Koukni se na to. Počkej, jestli nechci vůbec otevřít, jo! Tam máme kola? Máme kola, ok. A meč hlavně máme, takže to je super. Mám dvě kola teda, máš taky dvě kola? Nebo co máš? Já mám jenom jedno, ale teda typu, že to asi nějak extra nevadí. Mě spíš zaráží teda mám, že máme jenom tři kola, víš, jako to je jaký zvláštní, proč máme jenom tři kola. Proč ne čtyři, čtvrtý si uděláme. Jo takhle, no to je vlastně pravda. Oh, koukám, že tady, my si budeme otvírat pitstopy. To si děláš srandu, ne? Oh, tam jsou ty recepty, konečně to nebudeme muset mít to, nebudeme to muset mít v ruce a my tam budeme mít domů na fera, no prostě ty recepty, že to tam prostě bude vidět. Nice. Jak ještě jak tak koukám, třeba to tady ani není, ale, nebo tady to je na druhé straně, hej, to bude hodně hustý, že to budeme odemykat takhle. A máme tady dokonce i závodiště? Pokud se, ne, nebo já nevím. Závodního slajma. Závodní slajma. OK. No to bude zajímavý. No, já jsem ještě chtěl říct, že jsme se jako od minule ponaučili tím, že jakoby tady budu mít věci, jakoby já u sebe většinou jako ty kraftící věci, abyste teda jako viděli, jak se to kraftí, protože jste to po mně chtěli. Ale evidentně to nebude ani potřeba, protože to budeme mít tamhle všechno vyobrazení, což je super. A čím máme zajít? Začít, hej? Taky mě napadá, počkej, co je sakra kompakter? Co to sakra? A tady crafty. Oh, koukni na ten crafting. Tady. Počkej, to je craft... Aha. To je crafting. Dobře, takže tohle je teda základní crafting, kde teda máme 2x2. Máme si udělat evidentně prej iron a ironovej blok. Tady máme kompakter, který je evidentně... Počkej. Nebo je to compressing machine? Něco jako compressing machine tady ten kompakter? Jo, to je compressing machine, tady to máš jen napsaný. Já ti vždycky nevidím, když jsi za mnou, ty vole. No, no jako jo, že když do toho vlezeš, tak se to jmenuje kompakter, víš, o to jde. Jo, chápeme se. Použili to z jiného modu, to si nevšímej. Dobře, koukám, jo, tady to asi bude iron z toho padat. Jo, počkej. To je dropper.
na fera. Okay, zkus to zmáčknout. No. A ono to bere za nás všechny, za nás oba. No právě. To je jakoby, to je taky tak, to je pro dva hráče, že jo, tahle ta mapa. O, počkej, myslím, že už asi máme dostatek, takže já to rovnou vycraftit. Hej, a to je hustý, že to je fakt, počkej, jo, popojď doma, to můžu tam dávat, že to je jak, hej, hej, mi to nejde vycraftit. Vendali, do hajzu, tepe, co jinýho, boha, dejte mě bejt. Pojď se kouknout, tady máš napravo takový jeden recept. Dobře, tak já to dám 9 a... No počkej, koukni na to. Dal jsem jich tam 9 a on mi tam hází, že Iron Trapdoor. Máš tam jenom jeden, zkus tam dát na každý slot jeden. No já jich tam hodil přímo jakože... No, co? Proč se mi z toho udělali Iron Trapdoory? Hold up, počkej, tak to bude, to je divný. Já jsem tam toho, fakt jsem tam hodil všechno. A ono se mi z toho udělali trapdory. Moment. O cože to nebude právě ten compressing machine? Co se ti tam udělalo? Taky že jo, trapdory. To je divný. Proč ten compressing machine funguje úplně, ale úplně jinak? Se mi moc nelíbí teda, abych se přiznal, takže... OK. Počkej, zkusíme, já se to teď vypl. Dobře. Musím naklikat nějaký iron. No naklikáme si, prostě musíme přijít na to, jak tady začít craftit, protože tohoto je teda docela jako dosti divné. Potřebujeme teda... Tak mám 9. Jeden blok a jeden... No, jeden iron, jo, takže nějak to teďko naberem. Jde to? Máš to? Ne? Počkej, takže já teda teď zkusím dát tam těch 9 a zapnu no. To. Okej. Okay. Oh, mám to! A jo, to... Jo, recursive compacting ne... Jo, takhle! Ono to tam bylo takhle přeškrtnutý, já jsem si právě říkal, co to sakra je. Dobře, tak dáš. Ne, já jsem to udělal tak, je, že vlastně když si koukneš tam do toho nastavení toho kompaktru, tak ono to bylo vždycky zapnutý, takže já jsem to vypl, dal jsem to tam a zapl. Jasně. Takže ty jak ono tam právě, dáš... Že jak si... No, no co? Právě že jak si to tam dával postupně, tak ono to nejdřív zkoušelo ty dvakrát dva recepty. Jo, aha, jasně, jasně no, takže, okej, okay, aspoň víme, že teda to má být vždycky teda enable on redstone, radši většinou. Okej, okay. Nebo ne? No, nevím jestli úplně na redstone, protože redstone nemáme, ale okej. Okay. Tak disable, dal jsem tam disable, dobré. Jo, přesně tak. Okej, okay, ale já už mám klíč teda, protože je 10-dolarová garáž... Garáž, my můžeme odemknout. Podle mě to bude tady tato garáž. You opened a $10 garage. You must think you are so cool. Jo, jsme cool. Yes. Odemkli jsme si to a... Hej, kompaktor furt, teda kompaktor, ten... Jo, to je maximálně tamto, já jsem myslel, že si třeba nebude mít nějaký nový zařízení, ale... Myslím si, že tady si teda už budeme moci udělat možná nějaký nový auto. Tady už můžeme například dělat teda už ty... kola, za prvé. A můžeme tady dělat i prej obsidian, ale nevím, kde máme... A tady máš recepty. Oh, to jsem neviděl. Soráč, máme tady 10. Počkej, halo, ukážeš si mi? F-ko. F-ko? Aha! Oh, zajímavý, takže tady budeme mít takovouhle jakože tříkolku, což je 10-dolarový auto. A potřebujeme k tomu potom, jo, potom potřebujeme prej ještě 100-dolarovej ten, 100-dolarovej klíč, aby jsme si to teda odemkli vedle. To bude zajímavý. Takže potřebujeme 3 kola, ty už v podstatě máme, Martine, jestli mi dáš jedno kolo. Jo, máme, tady máš. Potřebujeme ještě 3 irony a jeden iron block, takže jenom tady seberem trošičku, fakt jenom kousek, protože já mám 11 ironů, takže no, dobrý, už mám v podstatě hotovo. Já udělám teda jeden ten blok. Tak udělej to. Akorát možná bychom to potřebovali na dvakrát, no ale tak uděláme si aspoň minimálně jednu a pak si uděláme tu druhou. Ok, jeden ten, takže tam hodím 9 a always on, ano, máme blok. Teď to disablenu a... Počkej, my to musíme tady... ale craftit v tom druhém, to vedlejším. To je pena, protože musíš takhle jít prostě vždycky vedle. Šup, ok, teď to hodíme na třikrát a 3 kola. Jo, počkej, máme rovnou 2! Hustý! Rovnou se vykraftili... Počkej, 2? Jo, rovnou se vykraftili 2! Jak tam jede prostě! Ale asi jsem přišel na... Co to sakra je?
No. You made the $10 card. Isn't it cute? It can break dirt. Počkej, co? Ona může ničit dirt? Oho! Ukaži to, jak... Ničí to dirt? Oh, nice. Oh, nice. Oh, docela rychlý. Je... nice. To je hustý! Tak to ne! Kámo, ta tříkolka, tak to je top. Akorát moje moje kápě má teď epileptický záchvat. No, moje taky, teda musím říct, no. Hej, to je top, takováhle kravina, to je strašný. Ale že s tím můžeš zároveň teda jako ničit teda ten dirt, koho by sakra něco takovýhleho napadlo? A pozor, ještě ten detail toho, jak se to kolo otáčí. Říkáš to fakt? A jo! No tak ty motorky podle mě na 100% budou z nějakého modu, jo, takže to jako zase takhle. Co to je vůbec tam, jak tam jdeš momentálně, co to tam je? Já nevím, ale hele, tady je zasedací místnost. Zasedačka. Menší zasedačka pro... Jo, koukám tam na to. WTF, takže to jsou další pitstopy, ale jako jiných společností asi evidentně. A vůbec celkově ten detail i to, že oči, když jdeš doprava doleva, tak oči to zároveň teda fakt na fera i ukazuje, že zahybáš třeba. To je tak. Top. A nahoře ti to, tam máte momentálně webku. Jo. Vám to tam ukazuje nahoře vlevo, tam na kohoře ukazuje, jakou máte rychlost. Hodně dobrý je to teda, musím říct. To je fakt zajímavá věc tohleto, ale my si potřebujeme teda... Takže počkej. No, povídej. Já se teď tady budu kouknout. Jo, my potřebujeme dirt asi, co? Jo, my potřebujeme na to koukat, my potřebujeme 3 zkompaktovaný nebo zkompresovaný dirty. Takže tak to uděláme... Tak to rozdělím do balíčku po 3. Jo, to uděláme během chvilky. Takže raz, tady mám teda jeden, bum. Jeden mám hotovej. Tak. A tady máš. Jo. No, dobrý, já jsem tam dal teda ještě nějaký jeden, takže počkej, takže mám 4, no tak z té budem potřebovat jich víc. No a potřebujeme slime? Jdeme zabít jo, slime? Jo, přesně tak. To je taky hustý, že máš prostě arenku, ve který prostě máš nějaký moby, teda máš jenom slime a tady. Když máš, já jsem zvyklý z toho Hypixelu, Skyblocku, že ti ty věci automaticky jdou do inventáře. Přesně, špatný, jasný, no. To je špatný. Ten telekinesis. No, to mi chybí fakt teda jako boha. OK, takže tohle ty 3 tady dám a sem a jeden slime ball. Tím pádem máme teda 100 dolarovej takovej polohliněného slimeovej klíč. Divnej. A můžeme to snad otevřít tady. You opened the $100 garage. Do you want a trophy? No, chcem trofej, Martina. Jakýž, zatím ne, až na konec. OK, jinak si říkám, jo, máme flint and steel tady, já nevím, jestli ho vem si flint and steel. Já si vezmu tyhle ty další kraftící recepty. Máme tady samozřejmě zase 100 dolarový auto, budeme si moci vykraftit a zároveň teda 1000ový garáž key recept. OK, takže 100 dolarový auto to je motokára! Počkej, motokára. Jo, jinak běží nám tady furt slime, takže já počkej, já vím. Jo, tak to naber, určitě budeme potřebovat slimy na kola, takže to budeme potřebovat. Potřebujeme 4 kola, což je teda jakoby jenom jeden recept na to, to je celkem jednoduchý. 5 ironů a 4 ty slime boly, já mám 2, jestli chceš. Moment. Máš já na to? Slime bolu mám dostatek, tak počkej, tak já jenom rychle takhle to. Já udělám ten iron block. Protože to bude ještě chvilku čekat. A stejně ty slime boly budeme potřebovat právě na ty slime bloky. Takže potřebujeme minimálně 18 ještě slime bolů. A pak ještě zkompresovaný dirt. Jeden teda. Ten mám jo, takže ten dělat nemusíme by the way. Takže super. Tak, iron ještě naberem, potřebujeme ho celkem dost. Ty krás, a jste... Koho takovýhle věci napadnou? Teda jako mě by to fakt jako nikdy nenapadlo teda. Takovýhle věci tady dělat. No a počkej. Dobrý den, dáme kolo. Počkej, stůj na tom takhle. To se mi fakt líbí, jak Martin na koloběžce tady prostě. To si prostě musím vyfotit. Počkej, já si to vyfotím ještě takhle. To dáme na miniaturu. Martina na koloběžce prostě to je. rozvážková služba na kola. No jako jo. Boha, to jsou kraviny. OK, takže já tady dám teda ještě ten, ty, šup,
šup, šup, šup, dobrý. Celý ten blok, ok, ten jeden blok mám připravený. Další čtyři, raz, dva, tři, čtyři. A už jen ty slime bally teda. To bude celkem na dílom, podle mě, nebo kolik jich máš? Slime bally 10. Tak to by se tady nějaký ty slimeové měly asi z toho spavnovat. Počkej. On se žádnej nespavnuje, a už tam jsou, dobrý. On tam předtím žádnej nebyl, to byste viděli jste to sami. Tak, okej, okay, flaknem ho. Já jsem si teď všiml jedné věci, ono po vlně nemůžeš moc jezdit. Možná, no stejně nějaký takový ten zpomalovací pruh, nebo to prostě na to ta motorka na to nějak takhle reaguje, je to možný? Víš co? Nabem. Je to plně možný. Tak, další slime, kolikže máš slimeů? 10. Jo, takže tak počkej, hodím ti to. Úplně ideál, protože já mám 9, takže to úplně ideální. Okej, okay, takhle, na půlku a jeden takhle druhý, tak to by stačilo a jo, i kola mám, takže okej, okay, já to jdu vycraftit. Užáme si motokáry. A Káty, škoda, že třeba si nemůžeš změnit barvu. Kdo by si to nechtěl změnit? Já bych to třeba chtěl. Přesně tak, třeba na takovou krásnou zelenou. Krásnou červenou si chtěl říct. Ne? Zelenou, černou. Ok, máme 100 dolarové auto. Čus, je to tady. Proč mám růžový? Růžový. Jaký máš ty? Modrý. Čau. Hajzl. Sebral se. To je dobrá motokára, ty kráso. Pojď, wow. PVPčko 1v1. Počkej, můžeš projet dál? Pojď. Počkej, mě zajímá, jestli tady teda, tady to může ničit cobblestone. Aha, tak dál nemůžem. Jo. Ty hajzla, počkej. 1v1. Kokos, může to projet ničit cobblestone. Mě by jenom zajímalo, kde ten cobblestone se nachází. Možná jsem něco našel. Jo, našel jsem něco, ty krásou, to jede docela dost rychle. Ukáž. To get car through portal, park car inside portal, what? To get car through portal, park car inside portal and get out. No jasně, že prostě pokud se chceš dostat přes ten portál s tím autem, tak máš zaparkovat v tom portálu, chápu to dobře. Cože ty hajzle? Jak by to sebral? Ale jako chápu to dobře, ne? Že prostě máš zaparkovat v portálu. Přesně tak. Tak to zkus nějak udělat, počkej, nebo... No počkej, my musíme nějak dostat to. A my se stejně přes tady to nemůžeme dostat, tam nemůžeme momentálně. Moment, já vím, že to... Že to... Máme no. V kompresoru nějaký možnosti na výrobu toho, jo. Potřebujeme 9 kompresovaných cobblestoneů a teď je otázka, kde se... pod za mnou, už jsem to zjistil. Bylo se to tam odemklo, že? Já nevím, jestli se to odemklo, ale yes. Tady je celá zóna, kde máme i moby. A jsou tady kobly, takže... Jo, můžeme tady prostě na fera jenom jezdit, sbírat kobl. A... Tyhej, ale... Co je tohleto za způsob minování? To jsi neviděl Formule 1, tam vždycky... Hele, vždycky si pamatuju ty momenty, kdy Schumacher jezdil přes cobblestone a ničil ho. To prostě byly... Dobře, Martine, tak to jsme se asi oba dva koukali na nějakou jinou Formuli 1. jako, okej. Boha, ale to je prostě top. Tohle se mi fakt líbí, takovýhle customizovaný mapy, kde prostě jenom takovýhle věci vytváříš. Kolik máš už, toho koblu? 4. Já už mám to přes tak. Sorry. Přes 14 teda mám, no. Já jsem chtěl říct jakože... Přes. Ale počkej, já je teda asi půjdu zabít. Možná to dělám zkus. Dělám ti cestu. V pohodě, já se jdu stejně kouknout, teda momentálně jako si potřebujeme vycraftit tisícový klíč, který je už docela takový jako noble, mi teda aspoň teda přijde. Potřebujeme 5 kompresovaných koblů. Takže to je konkrétně, a mě se jakože počítat nechce. No. Více jako 27. No. Počkej, z toho skeleto nastal goldy? Něco před 40 podle mě, jo. No počkej, no jo, vidím to. My potřebujeme 2 goldy a potřebujeme 2 kosti, takže potřebuješ zabíjet právě i ty skeletony.
A dokonce ještě string potřebuješ. Takže to stejně budeme muset teďkom tady nějakou chvilku zabíjet, aby jsme to z nich právě dostali. To je fakt hustý teda. No, za chvilku. Jo? Ale mám luk a mě asi zabijou. Martin je jako ježek, teda vám řeknu, to vám teda povím. Tak já prostě tady budu jezdit a budu sbírat prostě ten kobyl, Martin může ještě tak zabíjet, protože ať je to takový jako rychlejší, ať každý neděláme jednu a tu samou věc, že jo? Přesně tak. Ať jsme nějak efektivní. Ano, efektivní tým. Tak, toto ještě seberu, no já to teda rozdělím teda na takhle, dva, raz, dva, okej, tři, jasně, takže ještě potřebuji kousek, ještě minimálně 9, no 12, ne, 15 koblů, jo. Takže já mám 4 stringy, 6 gold ingotů a 6 těch kostí. To je docela dost, to podle mě bude stačit, no. A goldy si říkal ještě nebo ne, já jsem teďko neslyšel. 6 goldů. Jo, tak to je ideál, úplně totálně. Takže stačí jen kousíček ještě těch koblů a máme v podstatě hotovo úplně. Já se vždycky snažím teda jako u toho zastavit, když to zničím, abych to rovnou sebral, a on to je takový jako na prd, teda se přiznám. No, takhle... 9, máš 2 kobly? Mám. Tak, mám 9. Okay. To moc rychlý. Dobré, já se to radši vystoupím, hoď mě ven. Já rovnou udělám teda ty kompresovanýho, dobře, jak toho teda celý, dobře no. A já to jdu rovnou vycraftit, takže přikyneme se ve špatným doku, musíme sem do garáže. Tak, to mám 7, raz, dva. Tak jenom to tady rychle přeparkuju. Hustí, že to tam rovnou dáte a i hned se vám to předělá, jo, na to je dobrý. Tak, jo, já půjdu teda do tý, že tam přeparkovává. Bože, no máme bordel na tom, jo, to na se... silnici. Jako jo, no ještě počkej, máš jeden slime? Slime právě, že už nemám. Tak já jdu zabít nějakýho toho slima. Mně, no ty tady žádný není. Tak mi to vysvětli. No tak počkej, já si ten slime vezmu tady z toho item frameu. Prostě proč ne? Potřebuji jenom jeden, tak co? Tak, ok, sem, tady hodím string, tady hodím kosti, gold a kompresovaný, jo. Ok, máme novej klíč, čuč na ně, jak vypadá, to už takový noble. Oh, to je nějaký renesanční, ne? Ano, renesans. Tak to tam teda šouprem a uvidíme, schválně, že to bude takový občas lagy, mně přijde, že úplně těch modů to je asi tolik. Okay, you might be able to handle this. Prej, to zvládnem, tak jsem zvědavej. Co tam máme vevnitř? Čestka? Halo? Otevři se? Jo, dobrý. Jo. 100 tisíc dolarová garáž. Máme tam zase nějaký ten recept. A pak je tady teda tisícový auto. Ukaž, jak bude vypadat tisícový auto. Co proto pod... No to bude traktor! Počkej, co? Ježi, no čuma to, počkej, F-ko. A čuma to bude traktor. Já to vidím, traktor. Boha, to bude dost divné, vám řeknu teda lidi. Ale já myslím, že tohle bychom mohli udělat až příště, přece jenom budeme mít tohleto auto, to je tisícový, pak tady bude 100 000 a pak už asi milionový. A nebo se ještě potom jako něco jako tady otevře dál, no jsem na to hodně zdravej, bude to fakt zajímavý, máme samozřejmě na co těším, že tady budeme ještě jezdit, blbnout všechno možný. Takže asi tak, doufám, že se vám videjko líbilo, pojďme to like a my se uvidíme příště u dalších aut, no jednoduše, chápeme se, takže asi tak, mějte se zatím, čus. Ahoj.